skvělý, děkujeme vám, děkujeme. Dobrý den, děkujeme. My jsme chtěli strašně vás poděkovat pořadatelům, že nás poznali na tu skvělou akci. A samozřejmě vám, že jste teď tady s námi, že vám můžeme zaspívat, ale to už to užijeme. Tak co, jste připravený? Jo! Yeah! Skvělý, naše další písnička se jmenuje Kisento. A ta písnička, na kterou je teďko nejnovější video, který jsme načali, na který se samozřejmě určitě můžete podívat. A moje poslední otázka je, kdo se tady těší na prázdniny? To mi taky, bylo to jaký jsem dal.